vnitřní odevzdanost. Bože, můj Otče, já zbloudilý, já od tebe vzdálený, já položený jako každý člověk na kříži tělesném i v duši, já tiše v sobě vzdychající pod tíží svou i všech bytostí lidských do země zrozených, jdoucích se mnou stejnou cestou složit své tělo v hodině smrti jako suchý list stromu na hlínu nebo v prach či do kamenu i vody. Já, člověk, tajemné dílo Boží, i zjev zemi známý a prozkoumaný, takže se málo kdo ptá, kdo je to a proč na svět přichází. A zakrátko mizí a není po něm památky, výjima malou hromádku popela nebo uzlíček kostí. Já, duše, podivuhodná nádoba citů a kniha myšlení. Já, ten, který je, protože jsi ty, Bůh, první, nejvyšší, jediný původ existencí. Otvírám se ti v každé své bunice, genu a kódu svého bytostného lidství a duchovního společenství. Odevzdávám ti klíče od každé své myšlenky, od vnitřního pocitu, od moudré i nedokonalé představy. Předkládám sebe tvému soudu i tvé milosti nade vším, co ve mně uvidíš, uslyšíš a nazveš to životem člověka či osudem lidským nebo stavem duše, v němž se zrcadlí mé nerozvité já, podobné květům ve stínu a stromu na skále, nebo s korunou bleskem uťatou či zlomenou silným pohybem větru. Jak mne posoudíš? Jak mne rozsoudíš? A jaké vydáš rozhodnutí o mé další cestě ještě křížové, když jiná nepovede k výšinám duchovním nebo k hlubině pokání z obětí i pro nedokonalost vlastní? Vše přijmu, neboť jsi Bůh. A nejvyšší dokonalost je v tobě na věky. Jen ty a vždy jen ty víš, kam směřuje má cesta zemí i v polích vesmírných, kde mám být dnes a kde za tisíce let v mé budoucnosti, odkud mám přicházet na místa lásky a služby a kam včas dojít v životním prostoru bez hranic. Bože, můj Otče, já zbloudilý chci se navrátit k tobě, a to mi dopřej, až přijde čas tvé milosti k mé duši. Já od tebe vzdálený, pro své tělo z hmoty, v níž si neviditelný a neznámý, přeji si a o to tě neustávám ve dne v noci prosit. Přeji si být v tvé náruči Otce, v tvém srdci Matky, ze všech nejdražší, co život bude životem. Bůh a člověk, já a ty v tajemné nerozlučitelnosti. Z knihy modliteb modlitby lásky. Kriste, o lásce s tebou hovořím. Na strunách jejich citů chci zahrát tobě nový slavný žalm, zaspívat píseň na oslavu lásky. O tobě s láskou mluvit nejpěknějším slovem, jaký jazyk mé rodné řeči má, Kriste. O duši své s tebou hovořím, že je započatou cestou, pramenkem bez vody dosud nevylitým v mořský prout, že je ptáčetem s prvním chmířím na těle, před jařím, v němž pupeny se nalévají, malou dívenkou, jež teprve v panu má dorůst a stát se krásnou. Kriste, o radosti lásky s tebou hovořím,
o radosti, jakou dosud nezná svět, jakou zná jen srdce v tebe vložené a duše tobě věrná, jaká vstupuje do vědomí. Když se víra, naděje a láska usídlí jako krásné sestry v lidském nitru, když z něho vytvářejí tvůj dům, nebeský sad a území svatého míru. Kriste, o touze duše své s tebou hovořím, jež se rozrůstá v křídla ptáků, jimž výška a širý prostor jsou domovem. O touze po tvé blízkosti, po tvém ujištění, že má duše je tobě milá, vzácná přítelkyně, kterou jsi oblíbil, již tvé myšlenky laskají svou svatou něhou. Kriste, o cestách svých s tebou hovořím a chci ti říct, že jsou pokřivené, zapletené a svázané jako všechny lidské cesty na zemi. Že já čekám, až ty je upravíš, vyrovnáš a povýšíš v cesty serafinských duchů, že se těším, až v mé cesty vstoupíš sám a je celé prostoupíš a nazveš cestami svými, proto, že každý čin na ní zrodí čin lásky. Kriste, o životě svém s tebou hovořím, že nemá jiný cíl, než stotožnit se s životem tvým, v tebe vplynout, jak řeka v moře, v tebe vstoupit jako v rodný dům a v něm se procházet, jak v divokrásném světě, tebou a v tobě se stát životem tvůrčím, nesmrtelným, nádherným pomníkem tvým v čase i bez času, na věčnosti i ve věčnosti. Kriste, o práci své s tebou hovořím, jež tolik potřebuje tvé požehnání, tvou pomocnou ruku a připojení k práci, jíž se proměňuje nižší ve vyšší, zlé v dobré, neláska v lásku, zemské v nebeské, lidské pak v božské na konci všech cest. Kriste, o vnitřním boji s tebou hovořím, jak je bolestný a těžký, jak zlo duši přemáhá a pronásleduje je na každém kroku, že duše zápasí o každý záblesk lásky, aby si ji vydobila u jiných i sama v sobě, na svém rozumu, který ji tak nerad přiznává místo vedle sebe, jí se i vysmívá, že každý se od ní odvrací proto, že na zemi tak málo znamená, je tak opomíjená a přehlížená mocnými tohoto světa. Kriste, o sobě s tebou hovořím, aby se spodíval do hlubiny mého srdce, citů i myšlení, až k samotné podstatě mého bytí, kde končím já a kde jsi již ty jako Bůh ve mně. Má schopnost žít a rozvíjet se do duchovní velikosti. Má dovednost mluvit, touha všechno milovat a od všeho být milován. Kriste, o srdci svém s tebou hovořím, že láska je rozšiřuje do srdce velikého, jako je celá země i neznámý vesmír, aby všechno tvorstvo mělo v mém srdci místo a láska ke všem tvorům mohla kouzlit pro ně štěstí, dávat radost, vydechovat mír, s každým se potěšit a každému potěšení přinášet slovem, úsměvem, blahodát náručí svou. Kriste, o tobě s tebou hovořím, abys věděl, jak jsi mi drahý, jak nejdražší, jak na tebe myslím, o tobě v noci snívám, na tebe vzpomínám a v raním úsvitu si tebe představuji, že tak jednou přijdeš ke mně a já se s tebou setkám, jako se světlem, sluncem, jako se svým novým dnem, krásnějším životem, jenž nastane, až zemře tělo mé. Kriste, úplně o všem s tebou hovořím, o krásném i bolestivém putování zemským žitím, o slzách a úsměvech, o srdci lidském i srdci tvém, o cestách mých i tvých, jak mé jsou ještě v hlubinách a tvoje na výšinách,
a jak toužím potom, aby se setkali a splynuli v cestu jedinou, v cestu dokonalé lásky. Díky Bohu i vám všem. Jsou chvíle, kdy jsou slova zbytečná. Na místě je velké poděkování.